Prečo začala Tatra vyrábět a co vlastně vyrábí? A začínáme tuto hru hrát právě teraz. Vrátný. Ve škole. Já jsem nedával pozor, že mi něco říkal. Tak ještě jedno, kde se páči? Vrátník. U. Vrábník. Vrátník. Vrátný. U. Vrátnice. Přemýšlel o závoře, která byla dole. Jak? Se. Postarat o tu. Pro. No, říkej slova. To už říkáme, že to nebude. Paní, no. Čermákovou. Která? Řídí. Tovar. Protože ona. V. Pondělí. Byli. S. Vrátným. Čermákem. Promiňte, že teda jako skutečně to přeruším teďka. Ale nejseš ty debil, kluku. Já tě neslyšel, jak jsem byl zastavovat. Čermák, švist, Čermák a Čermák, jo? Jsou vrátci. Oba byli na vrátnici. No, jeden dělá v noci, jeden dělá ráno, jak se jenom prostřídá, jak se jenom prostřídá, jak se jenom prostřídá. Jasně, dvouvaječný, vole, to je samý svoječný. Začneme od začátku a možno do tretice to vyjde. Tatra, vole, jdeme, pojďte Tatra, rychle. Tak, začneme. Ty vole, Tatra, kdo tam hned, vole, měl problémy se závorama. Kurve, já se chci do týdovány dostat, když tam je papá závor, tak se